Mohli byste stručně charakterizovat optický třídit Sortex Z+, který získal cenu grantu Technogrum? Takže Sortex, zařízení Sortex Z+, je optický třídič, který třídí materiál, produkty podle optiky, podle optických vlastností toho materiálu. Jedná se o stroj, který je možné použít flexibilně v různých fázích výrob nebo zpracování produktů, to znamená od prvovýroby pro zákazníky a společnosti, které se zabývají osivářstvím, výrobou osiv pro pěstování, dále to jsou zákazníci nebo společnosti, které zpracovávají už plodiny a potřebují dosáhnout vyšší čistoty, odrůdové specifičnosti a druhosti. A dále to jsou zákazníci a společnosti, které ten materiál, ty produkty chtějí uvádět na trh konečným spotřebitelům, takže musí zase na druhou stranu zaručovat bezpečnost potravin. Takže optický třídič je flexibilní stroj a zařízení, které dovoluje těmto společnostem, těmto zákazníkům dosáhnout vysoké efektivity, vysoké spolehlivosti a ziskovosti v jejich podnikání. A jaká je bližší charakteristika tohoto třídiče? A co byste vyzdvihl, proč získal tento exponát cenu Grand Prix? Takže zaprvé je to svojí flexibilitou ve výkonových parametrech, to znamená od velmi malých množstvích, kdy se potřebuje zaměřit na velmi vysokou kvalitu, dejme tomu nějakých 50 kg, až po velké množství do průmyslových zpracování, pro průmyslové zpracování nějakých, dejme tomu 30 až 40 tun za hodinu, takže flexibilita ve výkonových parametrech, dále to efektivita a účinnost tohoto třídění, to znamená, můžeme dosáhnout, garantujeme účinnost až 99,9% čistoty. A další, a tou nejmenší je použití technologie optických kamer, a to je od monochromatických přes bichromatické až po InGaAs technologii, která přidává novou hladinu třídění, která nemá konkurenci ve světě. A jaká je odezva od zákazníků, kteří si zakoupili tento třídič? Tak odezvu máme vynikající, nemáme zákazníci, kteří by se stěžovali. svůj biznis a svoje podnikání tím zefektivnili. A tímto toto doporučení pro nás znamená velmi, velmi pozitivní přijetí na trhu a další možnost rozvoje v České a Slovenské republice, kde tento produkt hlavně chceme uvádět.